Takže takhle vypadá teda jako login, ta jakoby vybírání klastru. Už tam máte i ping. Je cool. Tak já se přihlásím. Hele, i to. I tady loading screen je novej. Cool. Cool, cool, cool. Cool. Čum to, i tohle to je nový, hustě, pěkně. To vypadá dobře, to vypadá hodně dobře tohleto. To vypadá cool. Já se přihlásím na main. Tak. A změním název streamu na zpátky to, co jsem byl předtím. Tak. Hop. Synchronizace. We back in business. Jaj. Pardon. Tohle jsem chtěl vypnout. Probíhal jsem novinky, a tak novinky si může každý projet sám, že jo? Ale projedem ty nejzajímavější věci, no. Tak. Čus, Adame. No. Takže, v hrozně velký zkratce. Upravený penezóny. Upravený penezóny. Nějaký nový marker, když prostě se podělíte s nějakým spojencem na zabití tanku. A legendárky se dají koupit na Kunceho, tohle a tohle. Legendárka na E3 a Vickersové linie na Vickerse v HD modelu. A pak tam je spoustu buffů na různých low tierech. Z hlavy Chirina dostala lepší engine, lepší armor, Tankenstein dostal nějaký lepší armor, VK4503 dostala lepší armor. A to si když tak každý můžete to, každý můžete najít sám. Pecka. Ale... Máme tady teda patch 8.1. Žádný zásadní změny se teda jako nestaly, mimo to, že bychom měli mít hrozně hezkýho Vickersa. Počkej, co mi tady bliká ještě, hudry? Ne, vážně, musím proklet všechny kamery, plyn odsas, jo? Okay, pecka. Tak. Kde je? Až no i, oh shit! Okej. Vypadá hodně nice. Vypadá cool. A tohle kamo se mi na tom nelíbí, actually vůbec. Ukáž. Jo, to vypadá pěkně. Je jenom... Aha. Okej. Replay mám vyplý. Tohle mám taky úplně rozházený, že nerozumím. Urané! Něco na hamu papu, děkuji moc krát za klíčko, děkuji. Děkujem pěkně, hele já jenom tady si upravím to, toto nastavení, který by se nemělo podle mě jakože furt mizet, že to je annoying, nebo ne mizet, že by se ho neměl furt resetovat. Tak. Tak já asi zahraju ty britský lighty, či? Pá, fakt dobře. Jak to prostě úplně brutálně jako zlepší kvalitu té legendárky.
Tak cute, se mi líbí. Se mi líbí. Tak jo, boys. Jdeme provětrat. Vehikly. Za chvíli končí oferka na 120 nubečko. No. Dneska by mělo... Ne, zítra se resetujou věci. Takže chill. Tak. O, to vypadá pěkně, chat, že? To vypadá mega pěkně. Vypadá hrozně dobře. On nyní slyšel zvuk ze hry, že? Mi přijde. Aha, to nechápu třeba proč, ale... Okay. Aha, Tak jdem rád asi devítku, no. Fucking mouchy. Mě trekne prostě, to je to nejhorší, co se mi mohlo stát prostě. To, že mě trekne odsaz. Pecka, no. Krásná první hra. Nádherná. Co s tím zvukem? Co jebe zase tý střevce? Čus AC. A už pok. Bá pěkně. Je to nice. Líbí se vám? Lighty s novejma texturkama. Páda tak šel hrozně pok. Jo a všimněte si, když třeba označím tank, že to vypadá jinak. Ten název tanku je jakoby v tom v obdélníčku, jakoby. Tak to je chyba peče, protože ten zvuk na pár vteřin šel. Jsem to viděl v OBSku. Takže pojďme si shrnout, co se v tomhle peči vysralo. Takže nejde zvuk. Dál. A já si nevypnu zvuk, ty debile. Máš uši? Víš, o čem jsou uši? Kámo, to není, to fakt není možný prostě. Jak hrozně jako málo inteligentní jsou některý jedinci v tomhle chatu. No. Čekej, op. No. 16 kilíček. To je dosti málo teda. Dotahuj, tak. Tak tohle, tak tu si sfarmuji jakoby celou, no. V ideálním případě. Naspeedovanej, au! To je hoven. Tu legendárku na tu E3, co bych mohl koupit třeba? A podívat se na ní.
Ještě ječko, aspoň jedno. Počkej, ještě tank, tamhle, dead. Start trying pick up. Legendárka na E3. Wait. Ježišmarja, mám moc tanků v garáži prostě. Jaj. Desítky, tak. Tady a... Jo, aha. Jo, takže legendárka není a budu muset odehrát bitvu pravděpodobně. A po bitvě padne oferka, klasicky. Rovnou můžeme vyzkoušet, jestli ta je trojka, ale ta je trojka neměla dostat buff tý, nerf tý kopule. Tak to vypadalo na Blitz hangáru. Tam bylo prostě zobrazení těch nových penezon. A na tom Blitz hangáru to vypadalo tak, že prostě dostane hrozný nerf kopulky. A reálně ten nerf jako tam neměl proběhnout. Jo no, debilní Xero, stupidní streamer, má tady 100 lidí, snaží se hrát trošku, ať se za to nemusím stydět na YouTube. Dal bych si facky za to, že jsem mysnul zprávu nějakou. Normálně, všichni mi teďka dejte unfollow, dislike, normálně, hrozný streamer jsem. Všichni byste měli teďka přestat podporovat, odebírat, koukat. Nevidím to jinak. E3 really? Hele, tebot.cz. Proč mám zaplay chat? Nechcu. Já, je škoda. Já, tyva, mám hroznou... Já mám úplně takovou... Takový dirty pleasure, prostě... Fokusnout toho bata, zabít ho. Na dvě rány prostě. Čus Michale. Ne asi, mě dejte unfollow, ale posílejte donaty, protože pořád peníze jdou na Ace. Nebo Ace, ty jsi to už dával pryč? Nebo? Skirl by the way. Je Čecháček. Tak šel na dvě rány prostě. A takhle teda vidíte nahoře to, jak vypadá ten nový marking. Pozdě všeho, killu, označení tanku, všeho. Ta pračka je slyšet? No. Abych se jenom chtěl zeptat, jak jako tohle plánu vyhrát. Ten zvuk furt nic, jo? Ty prostě nefunguje zvuk. A to bude muset být win asi, co? To bude muset být win. Na to kamo. On funguje ale ne v bitvě. Ani v garáže. Zvuk ryb prostě.
Co mi to hraje v uchu? Čekej. This. Dlouho jsem nehrál tuhle mapu, že? Dando, díky za 50. Aha, ok. Ale jo, jako klidně se hádejte přes donaty, to je to poslední, co mi vadí. Jo, tady je přesně vidět ta... Čumte, jo? Teďka. Přesně ta penezona. Jakože svítilo to malinko červeně. A neprobil jsem to. To je teďka jako opravdu co je červen, tak to nemá cenu střílet, cože? Jako já tam vozím hrozně málo goldu na té trojce. On vymoskval ka mě střílet, no, ryb. Kusí na mají kartu? Co stára tady? Uvidím ho. To bylo uvidím. Jsem mohl zkusit hečko. Golden Bounce, jo? By the way. OK. Tak pak budeme rád ještě jednu a trojku, no. Jo, aha! Tohle bude ten... Tady bude ten problém. Nebyl to v obráceně? Já bych přísahal, že před pečem byly ty zvukové efekty, jakoby... nad hudbou. To je jedno. Whatever. Už se ví, jak se jmenuje tvůj táta, ty vole, no. To by mě taky zajímalo. Já doufám, že se to jednou dozvím. Jednou krásného dne. Že prostě za mnou třeba přijde a... Hele, synu. Moje jméno je... Ferdinand, třeba. Tak to neprotahuji, šup. Chci jít hrát další, ať můžu vyhrát a koupit kamo na E3 a jde hrát něco jiného než E3, protože mě E3 extrémně neba. Bych se zahrál ty vykrse. Tak co, po gameru je to, zabij se do stáru. Jakože není to nereálný. Myslíte si, že to vyhraje chat? Pela ti tam 4K, hezky, nice, congrats.
Okej. Okay. 9-5, extrémní kreten, ale že úplně šíleně moc. Akorát teďka mám strach, že proti tomu AMX se to nevyhraje. Všem z toho důvodu, že prostě to AMX, no. Ten 4-1 je prostě, na něj se podívá. Ty vole, a on stíhá nabít. On je na ránu, to AMXo, já myslel, že není na ránu. Pojď, ježiš, jde ke mně to. To je bůh! Let's fucking go, chat! Chat hypers! Chat hypers! Ty kriple! To jsem posral, ne? OK, dobře, tak jo. Držím hubu. OK. Kde je legendárka, ježi? Kámo, kde je ta legendárka? Hele, já něco zkusím pro content, jo? S Juhem to bylo tak, že jste museli actually prodat, Juha. Čum jo, hele. Třeba to půjde. Koupíme trojku. Padne kamo. Jestli ne, tak jsem právě vyhodil 5,5 milionu takhle. Nepadne, aha. Tak to jsem teda ohromně rád, no. Já jsem vám chtěl ukázat legendárku na E3, bohužel, boys. Prostě není to, kamo. Prostě není. Třeba objeví. On zkusím později třeba bitvu ještě. Já vám chci ukázat ty lighty britský. Tyhle to jsme hráli, 8 jsme nehráli ještě. Nevím, jestli náhodou Aleš. Jakože Zero táta. Ty vole. Hej, to... Bude pěkný to fávo, co? Tohle přestává být prdel, vole. Tady jako... Tady začínáte zjišťovat jako až moc věcí. O mém soukromí. O Zero tátovi. To se mi teda vůbec nelíbí. Nedáš mi tu ránu. By the way, tenhle ten tak budem stovkovat. Já jsem jako... ho nějak nehrál, protože nějak nebavilo to. A teďka, když dostal tu HD texturu, tak... mám důvod ho hrát. Nechybí mi 6 tanků. Chybí mi 4. Actually. Tím bouncnu, cože? Když
špatný s tím RACčkem, měl jsem mě facehugnout instantně. Jo, uhraju na DPMko, protože mám lepší DPMko než on. Já myslel, že rodiče nemají jména, já myslel, že to je jenom táta, máma. No já právě taky, proto mě tak hrozně překvapilo to, že se ptal, jestli už vím, jak se jmenuje táta. Nevím, že jo, táta je prostě táta. Ahoj. Jeď mi tam, no. Fair enough. Půjdeš do mě prostě, půjdeš do mě, půjdeš do mě. OK, dobře. Nice. Steady with the crew, uni! Ty vole, mission, počkej, mission. Vidíte ho? Vidíte Mishna? Protože já jo, hohoho. Tak se ho zabiju, no. Jako já jsem tenhle ten tank pravděpodobně jenom hrál špatně, protože jako co ho třeba občas vytáhnu, tak to jako není to špatný tank. Vím, že Airy vždycky říkal, že to je docela dobrý tank. A jsem ho vždycky disoval. Nebo ne disoval ten tank, já jsem říkal, že prostě mu něco chybí, nevím. Nechybí mi Scavenger, ne. OK, why not? Uděláme aspoň nějaký misie. Plný trezor. Pok. Chybí Thunder, Hydrostat, Kanon, Jagdpanzer a... Thunder, Hydrostat, Kanon, Jagdpanzer a... A... No, a nevím. Nightmare. Já říkám Nightmare, jo, Nightmare, Thunder, Hydrostat a Kanonem. Nightmare byl ten imposter, na kterýho jsem zapomněl. Kenyotsu, škoda, že ho mám, no. Ale jo, promiň, ty jsi já jsem zapomněl, ty vlastně víš líp, co mám já v garáži. Co? Jsem chtěl rozstřelit ten sud? Jeď, tak. Leva. A! Mě najde tady dole, já jsem čekal. Nahoře. Tak. Co je to pepegáč? Tak, tu je tenhle ten tančík. Tenhle ten tančík, chat. Jsem dělal něco špatně předtím, jakože. Jako je to docela zábavný drandítko.
Jestli mě to bude bavit teďka jako ty dvě bitvy, tak ta stovečka bude asi docela jako fajn stovkování. Děkuju za ty lagy, jsou super úplně. Jsou moc fajn. Nemůžu ho spotnout třeba s tím mým dohledem, co mám. Nezlobil bych se. Aha, ok. Stěže. Jo. Co už no? Či jak se vám líbí Vickersové nový? Reworknutý. Če, zkusíme pak tu Buffalo Horinu. To jako actually jeden z mála jako buffů těch low tierů, který mě zajímají. I don't wanna wake up. OK, jsem myslel, že jsem ho netrefil, že jsem trefil tu zeď. Jak ta raketka prostě drandí dokola, lol. Já jsem se takl o nic, klasicky. Jo, a pak prostě zakrtku. People leaf. Au. Máme druhý joch. Tak. Jsem ten klouník. Do píče! To je tak špatné, to není možný. Tenhle bounce mě teďka bude stát život. Nebude. To posral, mě nevíde reload. Znova mi snul. To je loupák, ty krávo, to je hrozn. Aha. Ahoj, stovečko. Já se s ním tady budu jako drandit prostě kolem dokola. Stovku dám. Se teďka bude všímat to PDBčka, snad teda. Kde?
Nice, pěkně. Škoda, že se teďka nemůžu nechat trefit, no. Machen na to Bčko první. Jo, 3D kulačka, ne asi. Mě to úplně sralo, že dřív, že ten 3D efekt byl udělaný jenom prostě, že ta textura byla udělaná jakože tam je stín. Já jsem píča, já jsem taková píča debilní, hloupá, to není možný. Ale zase pěkná hra overall teda. Ale co je hezká hra. Na žena. Tak, misie. Debnička. Debnička. Násobek, super, pecka, úžasný, nejlepší, nejúžasnější. Jabko je poslední dobou synonymum pro flex. Aha, aha. Jo no, tyhle. Tu na vás flexím, na všechny, jak jste chudí. Přesně to, no. Tyhle. Já nechápu ty jablíčkáře prostě, takový kokoti, co mají potřebu flexit. Čet, chápete to? Chápete prostě ty Apple ovce, který si kupujou Apple jenom, aby mohli flexit? Ty píčo, to je normálně ostuda. To je ostuda lidstva, lidi, co mají Apple. Děkujeme za kompletní můj assist. Jo no, jsme jako Mariánek. Ten má taky Apple. Taky flexí. Hm. Pene. Tak. 2000 assist, by the way. Souhlasím s Kristianem s tím, co napsal, to je pravda. Žádný operační systém prostě není lepší než iOS. Prostě není. A žádný tablety nejsou lepší než iPady. U telefonů si jako ale neřeknu, že jsou Apple nejlepší telefony, protože jakoby nejsou. Po té OS stránce jako jo, ale jako benchmarkově taky, ale věřím tomu, že prostě jako flagshipy třeba nějakých OnePlusů nebo Samsungu, tak jsou jako actual našlapanější, ale jo, Linux v telefonu. Máš pravdu, Linux v telefonu je ten nejlepší operační systém, který si můžeš přát. Androidy jsou na to prostě lepší. No, třeba tak jeden, dva telefony z celého trhu jsou lepší než iPhone, no. Hardware. Možná třeba tak tři, no. No já si tyhle, že jsem si koupil prostě SEčko za desítku, abych tyhle mohl flexit, tyhle. Já mám tady SEčko, vole, iPhone 2020, vole. Flex, co jste dokázali vy, hovna, máte androidy, debilci stupidní. Jo no, klasický Apple uživatel v kostce. Podle Dandixíka.
Jo, a ten Zero táta jak flexí na všechny. Ty píčo. Zero táta, když si kupoval iPhone, tak říkal, ty vole, hele, Jaro, já si jdu koupit iPhone, abych mohl flexit na ty kolegy v tom jobu. A já, ty krávo, let's go. Tak jsme vybrali osmičku tenkrát a teďka flexí ty vole osmičku, jak pán. To, tady bylo ty vole jako hodně sarkazmu. Jakože hodně sarkazmu. Vykr se na bot mému účtu, že bych zahrál. Aha. Do piče. Moje Nokia 3030 je lepší než vaši jabka Android, ne asi. Kámo, mít nějaký takovýhle telefon je real flex. Nebude mít vložku. Protože nemá ani kamo. To je pravidlo, prostě pokud wafflováš nebo brosek nebo grill nemá kamo, tak nemá ani vložku. Vykřičníček odpadl, no, vykrsa, já myslím, že to byla ta panemka. Ale přežil jsem to. Jsem mrtvý! Nejsem. Ne. Jaj! Mám video na Dingo. Případně streame. Nebo si vrátit stream, když jsem gamesinkoval Dingo. What did I just do? Ne? Tak. A vykrsíka ještě asi. Vykrsíček po čempíček. Ukempená kolej, Miďánek, let's go. To zasněžení vypadá dobře na tom devítkom Vickersově. Vypadá hodně dobře. Decide. Jako lagísky hezu, no, docela. To se mi líbí, hodně moc. Mám rád lagísky. Mám rád, když je ta hra challenging. Abych to neměl moc jednoduchý. Nabíjí. Dobrý. Já jsem chtěl udělat tenhle manévr, akorát jsem teda doufal, že mě netrefí ty heaveny, co jim tam čupí, no, ale tak... Bohužel. Dobrý, jsi tak vidělo, Vickers. Tyhle tenhle ve 134, to jsou gameři, to není možné. Může to přestat lagovat do píči. No couvne, něco mi říká, že couvne.
řekne, no. Jump aside, jump straight to the lake, take a sip. Za dva, ty vole, jak dobrý jsem. Hudry. Mě bych nevěřil, že mi bude dělat takový problém prostě pro BS5, s Vickersem. Co? Jak? Jak? To mohlo být bounce. Jak prostě? Brýhečko, no. Gute, pretty much. To nebylo úplně dobrá hra ten Vickers, ale jdeme ještě to fáven do tohleto. Oh me. Oh me. Oh man, ty vole, no, Peterku by měl radost, kdyby dorazil na stream včera. To je asi true. Tak si čuje na exercise. Co takhle teď Nude Hill, jakože, ty vole, no. No. Jakože asi jo, skoro i. To byl play. Počkej, neříkej mi, že ujedeš. A ujede, no, okej. Kurva, fix! První desítkový TDčko. Jak šel třeba 268. DPMko tohle stroje, jak kurva měm. Za takové to dělo. No jeď, no jeď, hodnej, hodnej! Jo, ty jsi tak hodnej, že to není možný. Ty jsi na mě tak hodnej. Tak. To. Aha. Ty TDčka? Aha. Co odrazil? Bounclo TDčko. Vystřelil. Se bojím, že bude mít nabito už. Čekaj, zkusím tady schodit ten strom. Třeba vystřelí. To jsem už takhle kolikrát povedlo, že jsem prostě schodil strom výstřelem a
Oni vůbec nečekal, že tam budu, takhle, tak jsem tam byl. Držte pozice, hele, já si najedu takhle na bočík. Nahodím adro a sekáme. Tak, jdem. A nemá vložku wafle, bude mko možná. Au. Škoda. A tak jako by pěkná hra, overall. Ne, že ne? To nebylo M-ko tohle. Tak ránu jsem potřeboval ještě, co jsem, taky jedna rána bylo by. Mám ty vole jako dobře špatné staty na tomhle. Prostě dobrý bot. Tak jo, dám ještě devítku, dám ještě desítku jednu. A já to teďka celý ten showcase z toho novýho patche natáčím a picnu vám to dneska jako videjko. Jako záznam. Streamu. Mám I560 Alfu, to bude KPFko. A jestli to tak bude, tak to udělají proto, protože kdyby to měl stejnou Alfu jako Ekilo, tak to Ekilo úplně zabije. Keše? Nope. Banka řekla, ne. Je ten track? Já musím jako taky v podstatě dohové, než nechci zařevat toho. No, takže to bude nabíjet takových 14-2 třeba. Vykřičník bez vykřičníku, já to byl vykřičník, akorát se neukázal vykřičník. Sunbat. Aha. Já jsem asi mohl třeba někam jet, ale já se zase na druhou stranu říkám, že... Vickers. Bacha zeď. Dobral jsi. Mě třeba CCTV absolutně vůbec nezajímá. Třeba vůbec, absolutně, jako třeba ani trošku. Tak, ještě ráno, ještě jedno hečínko.
Jaj. Tak, dám ještě vykrse. Dám ještě vykrse. A pak tenhle ten showcase 8 jedničky nový peče ukončíme. A půjdem zpátky na bot mimo účet. Půjdem zpátky na bot mimo účet a zagame s ním ještě tam chvíli. A já fakt doufám, že už kámo do pár minut přijdu ty prachy. Jak dlouho, třeba 2 hodiny to už jde? To mesi tu ještě by the way. You here? Nebo? Co s E3-kou? Na E3-ku bych jako hrozně rád koupil kamo, ale... Ale, no camo available. Oh. Dobře, tak jo. Gamer. Clips, myslíš ty clips, který za tenhle stream neudělal nikdo ani jeden zatím? Nebo co jsem se před chvilkou koukal na Discord? Dobře ti tak. Je, hele, to jde hečkovat všechno. Aha. Jsem prostě nevystřelil zase. I switch the time zone. Who do I know? Hitchhiking, where do I go? Kdo pozná lyrics, chat? Kdo pozná lyrics? Kdyby šli giftovat members, tak vám giftnu membra. Jich tam hodně, jakože za dnešek, jo? Hovno, hovno. Ježíš, já jsem vystřelil pozdě. Jsem měl zabít, než mi dá ránu, že jo? Jsem v kundě. Jsem prodal tohle. Hodně velký people leave teďka, jako no, potřebuji execute note, nevím jak to udělám, ale prostě people leave. Škoda, že nezahořel ode mě, ale to už. Treknu, ať ho může to sučko zabít. Pěkně. Nabíjí, on má 2 ranku. Je jich tam hodně, tak potom můžeme na konci streamu kouknout. Bounce, by the way, prostě bounce, kdybyste to tako, prostě bounce, odrazila se. Hezký roll. Tristo, asi po hodině. Tak jo boys, helejte. Já teda tady ukončuju tadyhle showcase novýho patche. Dám to na YouTube, takže to můžete během dneška, já si myslím, že se stihne nahrát dneska. Během dneška to upnu, takže kdo jste nestihli stream, tak můžete kouknout na videjko. My jinak ve streamu pokračujeme, akorát vypnu natáčení a posunu se na bot mému účet zpátky. Závěrem k 8 jedničce, nebo spíš shrnutím.
nový skiny, řekněme, nebo respektive nový textury na britských lightech jsou úplně nádherný. Loading screen OK, tam ty markery OK, ale upřímně jsem jak tohodle toho novýho, tak jsem si prostě nevšiml ani jednou. Takže jako to není jako zas tak výrazný, když si toho doslova jako ani pořádně nevšimnete, když se trošku soustředíte na hru. Takže tak, no. Dobrý, tak jo, hele. Já jenom, ještě mám teda závěr pro ten YouTube. Pokud teda jste koukali ze, jako na YouTube, z toho videjka, ne na stream, tak vám děkuju, že jste koukali. A určitě doražte nějaký další videjko, nebo další streamec. A zatím, samajte, vidíme se. Na to tady příště. Čus.